Ahoj, děti! Probíráme stranu označenou Q2TVX2 a nyní nás čeká druhé cvičení. Prosím, nahlas přečtěte zadání. Všichni? Tak, fajn, slyšel jsem, že čtete. Říkej a napiš. Takže si řekneme nejdříve, co je na obrázcích. Tak tady je to jasné. Pexeso, tady fixy, tady xylofon a tady je boxer. No a nyní se do toho psaní pustíte samostatně. Prosím, přerušte video, kdybyste náhodou nevěděli. Pořádně se rozhlédněte po téhle té stránce a po té předcházející. Třeba vám pomůže. Malá nápověda. Tak, přerušte video a držím vám palce. Výborně. Nyní si porovnáme řešení. Tak, PEXSO. Postupně jste psali. P, E, X, S, O. Fixy. V měkké I, X, tvrdé I. Xylofon. X, tvrdé I, L, O, F, O, N. A boxer. Krátce se to říká B, O, X, R. Výborně. No a proč jsem vám radil, abyste se pořádně podívali Exceso, tak to bylo v pohodě. To je napsáno tady. Fixi. To slovo je napsané tady. Xylofon. To jste mohli obsat zde. A boxer. Ten je tady hnedka pod těmi fixy. Vidíte, jak si umíte pomoci? Jsem na vás hrdý.